Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dnešního videa zase z Robloxu tady máme a zrovna tady máme Magnet Simulator, vůbec nevím, jak se to hraje, teďka jsem to zkusila na pár sekund, asi tak půl minuty a pochopila jsem asi, že jde o to, jako každý simulator, sbíráte tady v případě coiny a vylepšujete se, takže si kupujete lepší magnet, mám takový rezavej zrovna, bošklivej, a pak baťušky si zvětšujete. Něco tam je, že jsem tam ještě viděla nějaký možná quest, vůbec nevím, nějaká slepice tam byla, že něco, že ji musím sebrat, vůbec nevím, to jde mimo, ne? Mimo mě, takhle. A pak tady si i kupujeme pety, takže se jdeme na ně kouknout a pak se zase vrhneme na coiny, sbírání coinů. Máme tady za 800, 5035 a 185, sakra. Epic, to je zrovna hezký, mystic, no tak to v životě mít nebudu. Ale, takže tady máme na backpacky a tady máme na magnety. Magnety fakt vypadají hezky, co jsem rychle jako prolídla, jenom jsou barevný. Jo, ten máme my, jo, když tak. Šedivej, žlutej, za 200, ten je hezký, to už je moc drahý. Jasně, pak tady máme i rukojetě, ty vypadají hustě. Jo, jasný, hustý, hustý, jsou tam i jiný? Oh, to jsou obří, sakra, to bude větší než já, ne? O, oh, tenhle ten je hezký, sakra. To je fakt hezký. No ale to byly biliony, no tak to určitě budu jednou mít. Ne, dělám si srandu. Ještě se koukneme tady na baťušky. Jo, tady je ta slepice. Asi, počkejte, já tam zkusím pak líst. Jo, tady mám backpacky. Koupila jsem si rovnou tohle ten větší trošku, aby jsme mohli mít prostě větší baťušek. Aha, tohle je taky baťušek, jo, hustý. Zajímavý tvary. Oho, tyhle jsou ale hezký. Tohle jsou dost zajímavý tvary. To je právě dvě velké, takový dvě vysací prsa, jo. Mám trochu představivost, jo, ale fakt to tak vypadá, takový, no. No. A nebo prasečí nos. No. Tohle jsou zase prsa. No. Tak jo, zkusíme něco sebrat. My jsme si něco koupili a tohle to je... Nevím. Na to pak přijdu v průběhu hraní. Jo, tady jsou fakt malý prasa. Jo, je to prase, ale vypadá to spíš jako medvěd. Růžový malý medvěd, než růžový malý prase. A jo, bych si taky mohla vzít, že jo, do ruky. Jasně, ty už to mi takový rychlý. Jo, a jsou tady i... Jo, co je tamhle to? To si tam jdem podívat, teda. I... Zase nesnáším, když to chodí pomalu. Co je tohleto? To si super... Cool. Jo, tady je zimní ten, jasně, no to si fakt kupovat nebudu. Ale, hele, Domčo, ahoj Domčo. No, jdem se na to podívat. Jo, tamhle ještě, už stejí sněhulák, je tam zimní krajina, že jo. Ale jo, tady je něco, že se dá otevřít tamhle za, aha, milion a půl, za 50, jasný, S tímhletím, tak to asi tady mít teda nebudem. Za 50 a tamhle ještě za 500, jasný. Ještě tady něco vlevo. Jo, tam to bečka, tam taky něco je. Jo, aha, za 40 milionů, jasný. 90, jasně, takže jeden coin, nebo tohodle, 45, tak má nám dávat dvakrát, takže to je to svým způsobem výhodný. Ale... Sakra, nevím, kolik stál ten pejsek, pet. 800, myslím, že? Jenom dva, není tady jich povíce. No, zkusíme se našetřit na lepší magnet. Myslím, že je důležitější než nějaký pet. I když ty pety jsou roztomilý. Takový presátka všechny, když se to jmenuje něco jiného, teda, že to je jiný zvíře, ale furt je to stejný. Sakra, jsou tady jenom fakt jenom po jednom a po dvou. No to nevadí. Už mám? Za, jo, za 800. No tak si koupíme lepší magnet. A my 180. 95, 200. Já chci za těch 200, takže ještě
jednou si sebereme a bude mít na lepší magnet. Modrý. Těch modrých tady moc není, když je to jenom za ty dva coiny. Proč tady není něco, že třeba za 5, za 10? Takové jako special, jako ojedinělé, ale mohlo by to tady být. Tohle je strašně takový pomalý, otravný, neefektivní. Ježíš Maria, to byl zase medvěd, ale bylo to určitě zase prase. A špatný to není, ale takový, fakt škoda, že tam je, není prostě Dominiko, víc těch coinů, nebo za více ty coiny. Ha, ještě 4, jdu tamhle. 1, 2 a ještě jeden. Jdem to prodat. A jdem si koupit nový magnet. Chci žlutej. Pro žlutej jsme si... No to nemám. Pro žlutej. Jasně, close. Máme žlutej magnet. Se navolíme. Sexy žlutej magnet. Jo, 2. Jasně, asi to bude mít větší vždycky dosah, ale i tak prostě no. Víc coinů chci. Co mi tady psala? Máš text? Aha, bababa, nic. No. Tady vezmem, tady to vezmem, tady toho je fakt hodně. Tady to fakt hodně. A za chvilku zase prodáme. 160. Mě zajímalo, co dělají ty peti. To by mě fakt zajímalo. Tady to vezmem jeden, tady. Prostě běháte jak magoři za coinama, který chcete a... Hej, co mi to bereš? Jo, a vy chodíte i rychleji, asi možná kvůli těm petům. Pra zajímavě. Ježiš, tyhle ten taky běhá jak magor. Běhají nějak rychle, to je takový podezřelý. Škoda, že to... Asi fakt je možný, že asi ty peti nám prostě něco dávají, no. Že asi dostáváme víc peněz za to, za ten jeden coin a takový. Což zase není špatný, ale zase prostě ten začátek je nejhorší. Za 200 padem. Backpack si kupovat nebudu. Co je furt ta slepice? Nevím. Jo, tady mám, jo, energy drink, počkat, to jdu zkusit. Je, to taky, Ježíš Maria. Ho, tady je hodně modrých, já chci ty modrý. Coiny. No, takže celá pointa hry je sbírat coiny. Něco jako Pet Simulator a jiný simulatory, ale... Sbíráte to magnetem a ne zvířatama. Bože, co oni nevymyslej. Také mě zajímá, co budu příště hrát. Že to budu sbírat ve vesmíru, třeba. Třeba. To by bylo ale zajímavý. Asi 90. 340. No, zkusíme si zahrát, nebo zkusíme našetřit na toho jednoho peta, protože chci v tomhle díle peta. Takže chci peta. To je můj dnešní cíl v této hře. Ano, mluvím strašně zpomaleně, nedělám si srandu. Trochu to nechávám prodloužit. Ahoj Petře. Petr Svetřík, jasně, tady se někdo na mě napojuje. Co tady dělají? Hrozný. Ta už má 2, já chci taky peta. škoda. Jsem myslela, že tam budu mít třeba, že mi ho někdo daroval, jako třeba ta hra. Sama od sebe, prý ne. Jdeme sem. Tady to vypadá nadějně. To nám dáme. Oh, tady jsou fialový a zelený. Tam chci. No ale tam se nedostanu. Nevadím. Je to už má lepší, ne, baťoch má, ne, má lepší baťoch a má tyrkysovej, teďka jsem chtěla říct dynamit místo magnetu. Jasně, dynamit a magnet je úplně to stejný, že jo?
Ach jo. Marké, ty už mluvíš dneska nějak moc. Tak, teďka tady dostanem new follow, žádný follow, ještě tři a zase. Ještě nemůžu tam mluvit česky, abych si to mohla přečíst. 520, ještě 300 mi chybí. Aha, tady někdo asi podvádí. Ne, sakra, kolik toho tam má. Lidi, vidíte to, kolik toho má? No doha je. Vidíte, kolik to má nahráno? Ten nedělá snad nic jinýho, ne? Tak to je hnus. Upřímně je to fakt hnus. By mě zajímalo, kolik strávil času na tom. Bude to příšerný. Příšerný. Za chvilku to zase vrátíme, zase 90 se nám přidá, takže bude mít skoro 600. Skoro, říkám skoro. Ne, bude mít 610. Pak, tak ještě 2-3 hry, nebo 2-3 sbírání do baťušku a budem to mít taky. Mohla bych se teoreticky zvětšit baťoch, ale to dělat fakt nebudu, protože bych zase přišla o tyhle ty peníze a zase by mě to trvalo díl. Takže to vezmeme... Tam běž, tady chci. Vezmem to rychleji. Takže tady to vezmem, tady nic není. Růza a děs. Bože, ten tady úplně lítá. To je hnusný. Hej, napište mi do komentáře, jestli jste taky takovýhle magoři a hrajete až tak moc ten Roblox. Jestli jo, tak je to hrozný. Jestli jste na tom závislí. Tohle by mě zajímalo. Napište mi fakt do komentáře, jestli jste tohle hráli už. A jestli máte taky takhle hodně nahráno, protože to je hrozný. Ještě, jo, necelý dvě hry. Jo, tady to vezmem. Tady toho je hodně, aspoň nemusíme chodit nikam daleko, že jo? Market je líná. No, musí... Jo, vlastně už mám větší bať... Ne, nemám. No, úplně blázním teďka. Fakt mi to napište do komentáře, protože fakt mě to zajímá. To je příšerný. A já chci peta. Už jenom trošku tady to vezmem, tamhle to vezmem, jdem to prodat. Super. A ještě 10, takže mi chybí, stačí 5 coinů. A jdu si koupit peto. 1, 2, 3, 4, 5. Jdem to prodat a chci... Nechci nic kupovat, chci prodat, chci to prodat a chci tohle. Jak se to kupuje Ečkem? Ne. Sakra. Tak já už vím, jak se to kupuje, nesmíte mít v ruce magnet. Jo, teďka určitě tam budete psát, ježiš, Marke, to bylo snad jasný. Sorry, já to nevím. Nejsem ještě tak zkušená. O, my máme koalu. Je to medvěd. Medvěd a dáme si koalu. Děkuji. Jasně, speed i penízky, jasně, tak to je dobrý. Ještě taková, počkejte, ne, takhle to nevidíte. To je medvěd a myš dohromady. Vidím v tom myš a medvěda dohromady. Dáme si magnet, jdem si stoupnout někam sem a lidi. Napište mi do komentáře, jestli jste taky takový magoři. Do Robloxu a můžete hodit like a uvidíme se u příštího videa a doufám, že se vám to líbilo, takže se mějte krásně a ahoj! Co to je za kravinu, mi řekni?